Zdravím vás a dneska se vloupeme Segře na účet. Už ho tady mám připravený. Budeme se snažit odemknout novýho brawlera. Jestli se ho teda neodemkla, jestli ano, no tak tohle video bude skoro o něčem. Já už jsem se ho tady předpřipravil a jdem na to. Má ve friendech bota 1. Tak, odemyká si gasem. Docela v pohodě. Já nevím, jestli to mám switchnout. Je to switchný. A je to switchný. No. Brawlery, jaký má? Má Taru, Max, Buzz, Melody. Tak zkusíme Max, tu má novou. Zahrajeme si solo showdown. Aspoň uvidíte, jak jsem špatný nebo dobrý. Co? Welcome bot 1? Kokot. Ježišmarja, to bych asi neměl říkat. No, proč delší dobu nevycházely videa? Byl jsem na výletě, byl jsem na výletě. Proti botům hrajeme, no tak to bude super. Max to má takhle. OK. Já jsem za Max nehrál. V příštím videu tak bych ji možná koupil Brawl Pass Plus, ale nevím. Zase je to moje ségra, jo, nechci za ní utracet miliony. A takovýhle video dělal Štěps, ale já jsem ho prostě už chtěl udělat dávno, ale nestihl jsem ho natočit. A spíš byl jsem líný ho natočit a neměl jsem jako na něj čas. Pořád mi něco do toho skočilo. Vím, zní to jako ale teď co chci, no. Zní to jako výmluvám, ale není. Ale my asi dneska Lily neotevřeme. Jenom jeden game. To, co má být. Já se jdu podívat, kolik mám já. Sice to vloupal jsem se Segře naučit, ale za 93 gemů. To nemám. A já mám 5 gemů. Nemám. Nemám ani na jedno. No tak jdeme zpátky. Jestli by vás zajímal větší content jako z Brawl Stars, teď budu vydávat častěji. Já se nemůžu pozvat, OK. Budu vydávat videa častěji. Budu se snažit tvořit větší content. Za koho se zahrajeme? Jaký má skin na Ricka? Ona nemá skoro žádný skin na Ricka? OK. Angela. To si taky možná zahrajeme. Za 9 gemů. Kolko má blingů? 717 blingů. V shopu si všechno, úplně všechno si vyzvedlo. Má tady Buzza. 6 vajíček. Actions. Go. Jaký jsou tady vajíčka? Monster Egg, jasně. Extra Rare, Super Rare, Epic, Mythic, Legendary. Jasně. Na Legendary je 3% šance. Tady to můžete vidět. Prostě gameplay. Oh my gosh. No, tak se vrátíme. A jestli teda budete otevírat 16-18 těchto vajíček, tak dejte si, nevím, 18x3, je to 10, 30, 8, 3, 8, 6, 24, 30, 54%, jestli si koupíte. No, to je docela, kolik? Málo, hodně. No, je to možná víc. Ona už má hotový star dropy. Já nevím, co bych jí na tomhle určitě mohla udělat. Na baze taky nemá žádný skin. OK. V jakém je klubu? Czech Guys. Jsem v něm i já? Vydržte. Asi jsem. Já nevím, jestli jsem v něm. Tak mi do komentářů napište, co jsem měl udělat. Hlavně, ať to není drahý video, jo? Teď mám docela limit. Jakože na utrácení. Za 430 Super Rare Brawler, Legendary, joj.
Tak dáme si ještě 1-2 hry za max. Chci hrozně posrat ten účet, ale jakože fakt hrozně. No nic, budu doufat, že to teda vyhraju, prohraju, já nevím. Není to můj účet, takže tady můžu v klidu prohrát. Pak bych chtěl udělat video, kde pushuju Edgara. Ještě mám ho na nějakém levelu 23 na týru. Já teď nevím, na jakém ho mám týru. Se tak blbě ovládá. Ty vole. No. Já jdu radši zpátky na svůj účet. Change account. SB Moon. No. Furt je tady ale sere těch 93 gemů. No, jestli tohle video dostane nic. Brawleře. Já ale taky nemám. Ona má jednoho mytik více než já. No, na ní se vyseru, ty vole. No, ale taky já jsem samozřejmě farmil na jejím účtě. Já potřebuju tuhle 500. Ale ježišmarja, to mi pořád bude zbývat 5. No tak to už se odemknu za jeden game. Tak jdem hrát na mém účtě Wipeout za Dynamika. Teda Dynasty Mika. A napište mi do komentářů, jak se vám líbí tenhle skin. A dělám soutěž o exkluzivní enchanty. Ta v Pet Simulatoru 99. Napište do komentářů nick a třeba vyhrajete vy. Nebudu to zdržovat a můžeme jít na to. Reklamy nejsou zase tak dlouhý. Proč jsem řekl, nebudu to zdržovat a jdeme na to? Když to jsem měl říct už dávno na začátku. OK. Já nevím, prostě já jsem totální... Hele, ne, Tomare. Já vím, kdo je Tomar. Kamarád. Proč s námi hraje můj asi kamarád? What the fuck? Co to sakra? Proč hraje Tomar 753? Však on není online. A nebo je to jiný účet? Pozor, to je taky možnost. Vrum. Šmará, dělám totální blbosti. No, zbývá nám 4 takedowny. To se divím. 3. Se divím, že jsme to dokázali nějak otočit. 1 takedown pro vítězství. No to ne. A napište mi do komentářů, co říkáte na novou season. Tak to jsem posral. Joj, toto nenávidím. Kamo. No nic, stalo se. Jsem jenom na trojce. Aha. Takže to bude plus 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Plus 900, když tohle všechno udělám, ale já teda mám docela dost questů. V příštím videu splníme ještě třeba to z Incelo Showdown. Splníme ještě tenhle quest. A teda příští video bude, jak pushuju brawlery. Začal bych Edgarem a pak bych třeba pokračování bych dal Dynasty Mika, ale bude to hlasování do komentářů. Vždycky vám dám na výběr ze 3 brawlerů a budete hlasovat do komentářů. Budete vlastně vybírat content, na kterým budu pracovat několik dní, měsíců. I proč Edgar? Já tady mluvím, no nic. No prostě budete vybírat content, který bude na několik asi dní nebo měsíců, já nevím. Budu se to snažit dělat i streamy, aspoň uvidíte, jak to jako vypadá bez střihu, i když to vypadá úplně, v přímých videích vypadá úplně podobně jak se střihem. Jestli mi blbne mikrofon, tak to hraju na mobilu a jako když si nemám zakrývat mikrofon, tak to je docela pitomý, jo? Takže musím hrát nějak postiženě, abych to vlastně nějak udělal. Tady je bedna. Proč pro ní nejdu? Proč nejdu pro tu bednu doslova, ale musím tady bojovat? A jestli tady prostě víc slyšíte zvuky hry než mě, tak to bude možná kvůli tomu, že jsem je zapomněl vypnout.
ale já je teda neslyším. Pak se podívám při střihu a zkusím nějak zmírnit ty zvuky. No a to by vlastně bylo k tomuhle videu vše. Já jenom to tady dohraju a můžeme se vidět u příštího videa.